Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa. Dneska tady máme Alien Isolation, zase po necelý měsíci. Snad jste se těšili, protože tentokrát už tady máme konečně plamenomet a vetřelec nás bude nahánět tisíckrát víc, protože budeme ho štvat, že mu budeme podpalovat prdel. A toho prostě štve, že tak po nás bude chodit jako nějaká ovce po... Co jsem to si chtěl říct? Já jsem chtěl říct vlk jako po ovcích. A já jsem ta ovečka, jo? Takže nebudu to nějak okecovat a rovnou se vrhnu na to. Minulý díl měl trošku méně lajků, ale chápu to, protože minulý díl byl trošku nudnější, ale jako pořád tam bylo na 20, což jsem spokojený. Ty vogo, jak mám teď hodně těch věcí, jak mám třeba jako, protože já mám baťoch a v tom mám ten plamenomet a všechno možný, ten plyn a tak. Tak jak se hýbu? Tak já, hlavně když se otáčím, no, tak to tam slyším, ty vogo, ježiš, to je hrozný. No nic, tady máme naši Taylorovou, která ráda šňupe, že jo, Taylorová, ještě si dej, no jo, ano, Taylorová, chceš ještě? Taylorová, chceš ještě? No to jo, jak to šňupe, koukejte, jak nasává. No jo, celá nasávačka. Počkat, já jsem se chtěl ještě kouknout tady. Já jsem tam nebyl v minulém... Pane Marshall, uhněte, dělejte, běžte pryč. Tady máme terminál, já jsem se chtěl kouknout, jestli tady náhodou něco není, co by se nám třeba líbilo, bla. Počkat, hromadné. Ježiši, to bude posouvání tisíciletí, no nic, zvukové, na cestu nic, škoda. Služební taky, špatné tlačítko. Tak nic, nevadí. Tak tím pádem idem. Už není nic, co by mě tady drželo. Jako jedině ta svoboda a to bezpečí, to by mě tady drželo. Ale bohužel my... Proč vůbec odcházíme? Co vůbec máme za úkol? Jdi do věže systech Lorenz. Ne, že by tam šla tahle borka, ne, že by tam šel tenhle bořek, ne tenhle, ani ten Marshall, ani nikdo jináčí. Ale Ripleyová holčina to zvané, jako jo, teď jsem řekl, že by tam mohla jít tahle holčina, ale třeba se mnou by mohla jít, že? Potřebuješ vstupní kód. No nic, tak odcházíme. Horor začíná, i když ten už začal od začátku, ale jako chápete mě snad. Teď teprve začne ta show. Teď máme ten show business tady. Sebrat vše. Jo. Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Samuel's okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. I guess. Look, Ripley, we're the only people standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. Okay, takže Samuels má nahodit tady ten Sevastopol, aby nám všechno zase fakčilo, jak má. Máme zničit ty androidy, mimo provoz je hodit a... poslal naproti mě Ricarda. Tak jo, Ricardo, už jdeš? Ricardo, tam čekáš? Čekáš, až odejdu dál? Je tam čeká, vidíte? Ne, tahle, to je ta borka. Ricardo je tam ten, tady tenhle, to je Ricardo. Ricardo, nechceš jít? Chceš podpalit? Co, Ricardo? Ne, to není Ricardo. Možná, já nevím, prostě poslal Ricarda, možná šel nějakou VIP uličkou pro nějaké youtubery neslavného typu. Už jede. Já, ale tohle kdyby vymyslel jako v realitě takovéhle spoje jako podzemní někam jako místo metra, tak doslova tady toto takové výtahy, tak to by bylo jako hustý, jako to by nebylo špatný, kdyby to vytvořili v realitě. Nebylo by to špatný, ne že ne. No. OK. Kde se nám to otevře, tam nebo tady? Prosím, tady, že jo? Jo. Station serving seeks in communication technologies, tech support service.
prosím, neskakej mi tu, prosím. Můžu tohle? Ne, potřebuješ vstupníko. Já jsem se lekl. Já slyším androida. No do prčic. Do prčic. Někde tu je android. Oh, oh. Jo, on skořil. Já jsem se lekl. Já úplně zapomněl, že to tady je takováhle věc. Požární systém. Tady. Lékárnička, já si jdu dát. Molotov, plamenomet. Jsme kamarádi? Já tady nevím, asi jsme. Jsme kamarádi? Hej hoši, jsme kamarádi? Jo. Slyšeli jste dámu, jdeme. Tak počkat, tak jo, tak já jdu za s váma, jdu. Tak jdu. Co to je? Co? Hej, puste mě tam. Co to je? Slyšeli jste dámu, tak jdeme. Proč to říká Ripleyová? Seš normální? Jím říkat, že tady nějaká... Počkej, já mám tady plynový hořák. Plazmový hořák, no super. K čemu mi to je, když s tím nic neotevřu? Vstup je přímo před tebou. Ty jsou zamknuté. Takže ale už víme kam teda, OK. Ježiši, já jsem se lek... Co ty tady děláš? To si musím pamatovat. 0482. Nebude to k tomuhle? Tady. Nice, tady to je. Já se to uložím, protože postup prostě musím uložit. 0482, pořád se to pamatuju, nice. Ježiš. Jseš v poho? Klídek, jo? Jsme kamarádi. 0482. Nic se neděje, jsme kamarádi, jo? Nula, čtyři, osm, dva a mám aktualizovanou mapu, nice. To dám, klídeček, pohoda Patriku, klídek, není se proč stresovat, počkat. No. Asi jsem. Víte co, já už teď trošku budu radši potichu. 0482, potom Ačko. Ne, já jsem tam měl... Já tam měl nejprve jít asi, já jsem kokos. On tady chodí přímo nade mnou, no to je super úplně. 0482. Ne, plamenome do ruky. Klídeček potišku. Ježiš, já jsem se ho lekl.
0482. Dobré ono. 0. Počkat. 0. To musím klikat na to. Takhle. 0482. To není vončo? No do prčic, to není vončo, tak kde? To mám najít jako v tom počítači. Hacker, služební, zamčeno. Kód, osobní práva, kód, program. Replayová, všechno je nachystané. Stačí, když spustíš tohle a budeš mít přístup k... jo. Jo, ale nejprve, já chci to zvukové, takže nejprve si 7789. 7, to nejde takhle psát, škoda. 7789. Přehrát. Hromadné vybrat. Mám to, nebo, já teď nevím, jestli jsem to potvrdil. Já to pro jistotu... Ne, já už se překlikávám do prčic. Osobní, hacker, to nic, služební. Jo, zahájit územ... Jo, teď mám přístup k tomuhle služebnímu, tak. Jo, do prčic, já se... Ty tam jak duch jsem se lekl. A tady nic, protože... On tam byl, on tam byl. Jo, prčic. Tam je safe, nice. Já si to chci jenom uložit, pane vetřelec, chci jenom uložit. Dělej, prosím. Oh, yes. Oh, teď se cítím zase bezpečně, protože mám velký postup uložený. Tak jo, může se dál jít. Si vezmu. Ale já musím, jinak tady budu... Klídeček, v pohoda, pane vetřelec. My jsme starý známí kamarádi, já jsem tvoja kamarádka, ty seš... Jo, skočil tam. Ne. Jo, prčic. To je tak napínavé. Mě to tak straší tím napínáním, kdy on se skočí, to je teda tahle hře tak suprový a zároveň hrozný. Wow, oh, dobrý, můžu to projít, můžu. Kam teď, kam, já nevím, jestli tam, nebo tam, nebo sem. Já potišku, prosím, půjdu sem, kam jsem to vlezl. Vlez pod ten stůl. Odstranit zábranu, to je hlasité, to je totálně hlasité.
To je tak hlasité, myslíte si, že tohle slyší, nebo tohle... Jo, saveík, ano. Jsem si otevřel ty dveře, nice, saveík. Zase jsem udělal nějaký pokrok, potřebuji to uložit. Ano, jest, tak zase lepší, už se cítím zase. Zamkni serverovou farmu. Serverovou farmu, takže my tam jako děláme, já nevím, co tam děláme. Já si to odemknu i tady, nebo já nevím, jestli to je dobré odemykat tady, ale jo, odemknem, musíme mít přístup všude. Opatrně replová potišku, hlavně potišku. Yes. Tam je nějaký plyn, tam stejně nemůžu. Palivo do plamenometu. Signál tady. Tady. Dobrý. Easy. Kam teď? Zamkni serverovou farmu. To jsem teď udělal, ne? To prčic, co se zase děje? Kam teď? Co? Uteč ze serverového centra. Uteč, jo. A kam? Do prčic! Tak tohle bylo, tak to měli to naprogramované, protože to by mě musel zabít. Oni to měli naprogramované. A když mají něco naprogramovaného, tak ten alien se nemůže bez programu prostě mě zabít. On má naprogramované, že musí teď zdrhnout. Takže proto mě minul lidi, takže proto, jestli si říkáte what the hell, tak on měl naprogramované, že musel utéct. Takže nemohl mě zabít, když má naprogramované něco jiného. O, sonická bomba, já bych to tady málem vynechal ještě. Já se v podstatě vracím, takže easy, snad známe cestu, snad jsme si to pamatovali. Já teď ale nevím, jestli nahoru, dolů, asi dolů, nebo dolů. Nebo rovně? Asi rovně. Je to tam otevřené? Jo, je tam. Aha. Do laboratoře. Gemini. Počkej, já to chci přehrát. Já nechci mít ani jeden záznamník nepřehrátý. Sebrat odpad. Jo, jdeme správně. A to je zase co jako? Tak jo, uděláme to jako to, to si pamatuju, tady si dobře pamatuju, co mám udělat. Uděláme to jako Jirka Král. Sonická bomba, kouřová lékarnička, blablabla, sonická bomba. Jo, už si pro ně jde, tak on je tam vyvraždí. A já pak půjdu do toho výtahu. Jinak to nejde. Pane vetřelec, my jsme kamarádi, ne?
My jsme kamarádi. My jsme přece kamarádi, ne? Nechcete jít do ventilačky? Já si myslím, že tam budete v bezpečí. Můžete tam klást vaše vajeca. Můžete tam dělat, já nevím co všechno. Můžete si tam žrát, já nevím, pane vetřelec. Hodnej vetřelec. Hodnej. To je přesně to, co jsem já chtěl po vás. Ne, tohle je proti pravidlům, porušujete mé pravidla. Hodnej, zase do ventilačky, hodnej. Sbohem, pane vetřelec. Sbohem. Yes! Oh. I'm in Gemini, waits. OK, vetřelec trošku jenom porušujeme pravidlo, ale nevadí, ještě mu to prominem. Ale hlavní je teď ten save tam přede mnou. Hlavní je ten savík. Savíček. Savíček, prosím, já nevím, kdy jsem si to uložil naposledy. Ah, mám to. Tak jo, bohu dík. Lidi, snad se vám tento díl líbil, myslím si, že tady je to dobré zakončit, už natáčím nějakých 50 minut, což je dobré na zakončení. Snad se vám tento díl líbil teda, pokud ano, hoďte tady co nejvíce lajku pro další díl. Tento díl už je... Totálně byl strašidelnější, už ten vetřel, co nám tam vyskakoval v pohodě. Naštěstí, když jsme ho potkali úplně na centimetr blízko, naštěstí byl naprogramovaný, že měl zdrhnout a tím pádem nás nemohl zabít. Což jsme měli štěstí, nebo aspoň já, protože to hraju já. A jestli se vám líbí celá má tvorba na mém YouTube kanále a všechny má videa, hoďte tady odběr, klikněte vedle na tlačítko zvonečku, aby vám neuniklo žádné další video, už jsme se vysvětlovali, jak to funguje, hlavně a tím nenarostou nožky. A sdílejte, komentujte, co se vám líbilo, co ne, a to když tak po případě můžu v příštím videu změnit. Takže čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Počkat, já ještě na něco zapomněl, jinak jsem... Pře nějakou dobu si vytvořil svůj Discord server a pokud chcete vědět o každém mém videu ještě dřív než vyjde, kdy vyjde a co a jak, tak se koukejte na můj Discord, můžete se tam pěkně přidat. Pod videem máte odkaz na můj server Discord a tam máte třeba miniatury, nové videa, streamy a kdy vyjde video. Píšu tam všechno a miniatury jsou tam třeba jako, že tam vydám miniaturu a vy vidíte, jak už bude vypadat ještě než to video vyjde na YouTube a taky jaké video vyjde ještě než vyjde. Pardon. Takže pokud chcete všechno vědět, tak jděte na můj Discord server a snad si to tam užijete. A to je teda vše. Čus lidi a uvidíme se u dalšího videa. Čau!